A protože za kolik nebude. Taky, buď hodnej. Mám. To mám. A taky koupí to. A ty mi tak hop. To bylo, Roman? Co? Najdi utíkej za mnou. Hodí. Beru, tak ti beru. No jdi, beru, jdi. Hodí, beru. Pohyby. Ale ty ponožky jsou stylový. Do toho. Pecka. Pecka. Jsi nějaká smutná? Jsi se vykoupat? Tak se usměj. Usměj se. Tady je nějaký dítě. To je vaše. Tak co, Míro? Míro. A musím na zábavu. Na normální výtečnou na to kašu. Drž mi telefon, držte mě. Uká, já tě podržím. Aj, dobrý.
dáváš, jistý.